Já vás zdravím u dalšího videa. Dneska budu tady vyrábět, nebo dneska a zítra budu vyrábět šunkový salám. Šunkový salám, kdo by ho neměl rád, samozřejmě je otázka toho, jestli máte rádi chuť šunkovýho salámu, toho dnešního, který je nacpanej různou kůží a všem možným. Tak nebo jestli si vzpomenete na šunkový salám, který se dělával dřív, ten budu teda vyrábět já. Takže to je samozřejmě otázka, ale šunkový věřím tomu, že má rád každý. Já ho budu potom plnit jak do klasických salámových střev, nebo obalů, abych byl přesný, tak i do vepřových střev. A je to z toho důvodu, protože ho budu vyrábět přibližně 10 kg a to samozřejmě potom nebo člověk to nesmí naráz, že jo? Takže se bude muset potom něco strčit do mrazáku. Takže ten, co bude v tom velkém obale, ten se smí rovnou čerstvej. On v lednici samozřejmě týden nebo i díl možná vydrží. A ty, co budou ve vepřových střevech, tak ty potom strčím do mrazáku, aby se vyndalo vždycky jenom kousek, kolik se smí. Takže základem, Eliško, pojď, prosím tě, základem samozřejmě je vepřové maso. Je to vepřová kejta, jo, kterou teda si budu muset malinko upravit, jo, k obrazu svému, protože na šunkový salám nemůžeme dávat maso, kde je takováhle vrstva prostě sádla, jo, to nejde. Takže to maso si připravíme tím způsobem, že ho ořežeme nebo zbavíme toho tuku a samozřejmě kousíček, když tam zůstane, nic se neděje, hlavně aby tam nebyl nějaký velký kus, jo. Takže takhle bych to klidně i mohl nechat, takhle je to úplně suprový, jo. Toto jsou zanedbatelné kousíčky, které normy povolujou. Otázka je toho, na jaký velký kusy to maso nařezat. Kdybych ho dělal klasicky do těch salámů, tak bych ho nechal, já nevím, na takovýhle nějaký velký kusy, asi zhruba takhle, jo. Ale protože já to budu spát i do těch střev, a to by samozřejmě takovýhle kus velkým masami se mi tam nevešel do střeva, takže já to budu muset udělat na menší. Je to taková daň za to, že to prostě děláme doma a že toho děláme víc, jo. Takže já si vlastně takový na takovýhle kousky nařežu, to, co se mi vejde do těch střev, jo, zhruba takhle si myslím, že by to mohlo být. Jo, doufám, že to potom nebudu muset nějakým způsobem předělávat, ale to by se tam vejít mělo. Jo? Takže takhle očištěné maso nakrájím a až to budu mít, tak vám samozřejmě řeknu dál. Jinak maso je třeba zvážit kvůli solení. Jo? Takže já si to tady připravím na ty kousky, jo? Aby mi to potom se vešlo do těch střev, aby mi to prošlo narážkou. Jo? Takže tak. No. Tak jo, Eliško, můžeš to zatím vypnout a já potom, až to mám připravený, tak ukážu divákům, co s tím dál, jo? Takže, maso mám nakrájený, velikost, řekl bych tak něco jako třeba na guláš, nebo tak nějak, jo? Je to kvůli těm vepřovým střevům, jinak, jak jsem říkal předtím, mělo by to být samozřejmě daleko větší, ty kosky. Tak, co s tím teď? Mám tohohle masa, tady mám 8,5 kg. Ano, správně, 8,5 kg. A to maso si dneska nasolím. Samozřejmě 20 gramů na 1 kg, to je jasný, pragandy. Takže si to posypu pěkně. A budu toto tam zamíchávat. Pěkně to promíchám. A budu to míchat daleko jakoby důkladnější než cokoliv jiného, aby se to maso pěkně jakoby rozleželo. Samozřejmě nejlepší by byla nějaká míchačka, že jo, kde by se povolily bílkoviny, aby to, ale nevadí, budeme dělat ještě spojku, jo. Takže na ten šunkáč takhle nasolit 20 gramů a když jsem to maso ořezával, tak mi tadyhle zbyl nějaký ořez. Toho mám, to napsaní kouknu, 80 deka, necelý kilo. A
z tohohle potom budu dělat spojku. Samozřejmě nebudu dělat jenom z tohohle vepřového, z toho vepřového ořezu, ale budu ji dělat i, nebo smíchám i s hovězím. To vám samozřejmě potom ukážu až zítra, jo? Protože teď teprve budu tohleto nasolené maso pořádně rozmíchávat. Někde v chladu ho nechám odležet do zítřka. A ten šunkáč prostě musí být takhle odležený. Jo? Takže pro dnešek vlastně to bude všechno. To, jak tady míchám maso ze solí, to není potřeba natáčet. Takže po tuto chvíli by to bylo vše. Snad jsem na nic nezapomněl. Jinak samozřejmě koření, co ještě půjde do té spojky, to si řekneme zítra. Jo, samozřejmě tohle to taky se bude solit to maso s tím hovězím podle váhy, to je jasná věc. Jo, bude se to přimíchávat trošinku česneku nepatrně a pepř, muškátový ořech taky do toho dobrý dát. Jo, takže ale to všechno až zítra. Tak jo, takže pro dnešek se loučím, jdu ještě pracovat a zítra se uvidíme. Tak, máme druhý den ráno. A jak jsem říkal včera, dneska začneme tím, že si budeme připravovat spojku toho šunkovýho salámu. Já tady mám ještě téměř zmrzlé maso. Tohle je to vepřový ty ořezy ze včerejška. A tadyhle mám zmrzáku vyndaný hovězí. Jo, ještě to je dost stuhlý. Nevím, jestli mi to teda bude úplně rozsekat. Vyzkouším, uvidím. Pokud ne, tak prostě budu muset chvilku ještě počkat. Toho hovězího mám kilo, vepřovýho mám téměř taky kilo, takže prostě 2 kila na spojku. Tady mám připravenou sůl, zase 20 gramů na 1 kilo, takže mám tam 40 gramů, jsou to 2 kila masa, trošičku muškátový oříšku a trošičku tadyhle česneku, ale opravdu malinko. Jo? Takhle si to prostě promíchám, protože to tam půjde v tom kůtru společně s tím masem, tak abych to měl tak nějak přibližně stejně. Jo, co se týká toho česneku, toho tam je opravdu jenom minimum, jo. Nejlepší by byl samozřejmě sušený česnek, ten nemám, tady jsem byl čerstvý, prolisovaný, ale opravdu jenom 3 stroužky malý do toho celého množství, jo. Takže s tím česnekem opatrně, s tím muškátovým oříškem samozřejmě taky. Takže, já si to tam začnu dávat, asi si to otevřu, protože si nejsem jistý, že bych to tam dostal, ty kostky masa. Jo, dáme hovězí, dáme vepřový, uvidíme, jak nám to půjde sekat, je to fakt ještě hodně zmrzlý. Tak. O, hojda, ale jak to lítá. Samozřejmě vodu do toho budeme dávat sílu. Tak trošku se nám to tam seklo, je to opravdu stůdý, takže tomu musíme pomoct. Jo? Když tak, já jsem si to opravdu nechal hodně zmrzlý, abych to mohl díl dělat, ale to pak vychytá každý sám, že jo. A když se blížíme ke konci, já to vypnu, koukněte na to, jak to vypadá. Jo, krásně vyšlehaný, sice byly ze začátku takové problémy, protože to bylo hodně, hodně stuhlý to maso, nicméně, ale ta konzistence, to je nádhera, jo. Jo, takže takhle by to mělo přibližně nějak vypadat. Já to teď vyndám, udělám si ten zbytek všechny naraz a zase se ozvu. Tak, tady mám vymíchanou spojku, protože jsem dělal několikrát, tak to budu muset nejprve ručně rozmíchat, aby jsem to měl všude stejný, že jo? Tadyhle máme ten štres ze včera, vidíte, jak to krásně, hele, jak se tam to pobarvilo, jo, takže tohleto si rozmíchám, smícháme to samozřejmě dohromady a budeme narážet.
A teď celý ten šunkáč pěkně promícháme. Jo, i když se zdálo, že tam tý spojky je relativně hodně, tak to vůbec není žádná pravda. Upněte to krásně libovej šunkovej salámek. No, takže tímhle způsobem já si to vymíchám. A už půjdeme narážet. Mám tady připravený, jak jsem říkal včera, salámový obaly. Našel jsem tady takový bílý. Není to teda asi to, co by to na šunkový salám mělo vejít. Ale nevadí, jsou udítelný. To znamená, že se může jak do udírny, tak na dovažování. No a zbytek se pokusím nadspat do střev. No, uvidím, jak nám to půjde. Máme ty kusy přeci jenom to dost velký. No. Necháme se překvapit, jo? Tak, jdeme na narážení. Jak vidíte, pořídil jsem si takovou malou vymoženost. Takže, mám to všechno připravený. A narážet. Je teda o poznání. Lepší, co? Než to honit mašinkou. Paráda. Jo, je slyšet, jak je tam ten vzduch. Takže ten vypouštím ven, tím jak to přidržuju. Tak. Tam to plní, takže zavážu. Zavazování už jsem vám ukazoval. Jak říkám, no prostě ten bílej obal není to správný, jo, ale prostě nic jiného jsem po ruce neměl, takže jsem použil tohleto. Jinak samozřejmě ten, kdo se na to bude připravovat dřív než já jsem to dělal hodně narychlo, ten salám, tak si pořídí samozřejmě obal, ten jaký má na to být správný, jo. Takže takhle mám naraženo, narazím si ještě jeden, pak budu dávat do těch vepřových střev a půjdeme udit. Jo? Jinak, když říkám udit, tak než se k tomu uzení dostanu, tak bych vám jenom chtěl říct, že jsem viděl na YouTube pár receptů na šunkový salám a dokonce se mi tam poštěstilo, že jsem viděl i šunkový salám, který se jenom vařil. Místo toho, aby se nejdřív zaudil a pak se vařil. Takže věřte mi, že takhle ne. Jo? Pokud chcete něco poctivého, tak zaudit, dovařit. No, tak jak bys to mělo dělat. A rozhodně ne vynechat jím, to v žádném případě. Jo, to potom je nějaká ta vařená šunka, nebo prostě, jo, nemá to nic společného. Jako šunkový salám, podle norem je šunkový salám. A šunkový salám se má zaudit a dovařit. Ne jenom vařit. Pak to není šunkový salám, ale je to nějaká imitace, něco prostě jiného. Jo, to je jenom na vysvětlenou, proč někde se objevuje recept, kde se uzení vynechává, přesto, že to je název šunkový salám a já to udělat budu. Jo? Takže to jenom, abyste viděli proč. Jak jsem říkal včera, do vepřových střev to budu z toho důvodu, protože toho mám víc a samozřejmě to nesním naraz, jo? Takže to chci prostě uchovat v mrazáku, tomu se vůbec nic nestane, vyndáte to jako čerství. A ty vepřový střeva budu dělat trošičku takovým jiným způsobem, který jste u mě ještě nikdy neviděli. Takže tady si klasicky na konci udělám uzlík, ani bych nemusel, ale udělám ho, tam je to jedno. Jo? Narazím kus střeva. Asi takhle nějak bych to viděl. Uříznu.
svážu si to k sobě. Dělám si tadyhle takový podkovy, nebo jak bych to nazval. Tak. A tohle to si myslím, že je takový ideální, když potom budu chtít si udělat svačinku, tak si to vytáhnu z mrazáku a s tím to na posezení, jo, nemusím prostě, protože samozřejmě to na posezení nesním, jo, nejsem, jak z toho filmu, jak tam udělal ty, jak se to jmenovalo, Jani, ty sněženky, slavnosti sněženek, jak udělal a já vám to říkal, jak do toho říct, všechno sežeru, tak to ne, tak já nejsem, takže tohleto si myslím, že je tak ideální, no co to může mít, něco kolem čtvrt kila, tak to mi na snídani stačí, jo, já jen s jedním, ne s jedním rohlíkem, ale s půlkem rohlíku, jo, takže půlka rohlíku, čtvrt kila tadyhle šunkáče, to si myslím, že je takový ideální, jo, takže takhle já si to připravím, tohleto potom budeme dávat na háčky, jo, protože když bychom to dali rovnou na hůlku, tak tady, no, taky by to šlo, ale já to budu dávat na háčky, bude to lepší tady při těch krajích pro území. Jo, takže jdu narážet a pak už se uvidíme až u dílny. Tak, stojíme před dílnou. Teď jsem dával výrobky na háčky a na hůlky. Chtěl bych vám říct jednu věc. Když to budu dávat na klasické háčky, to se nechají koupit, podívejte, co to udělá. Jsou takhle. Jo, to znamená, kolik jich sem dáte vedle sebe. Ale protože potřebujeme samozřejmě to tam naspat, aby tam toho vyšlo co nejvíc. Jo, takhle prostě háček klasický a jeden vedle druhýho. Nicméně, prostě tam byste jich dali pár. A aby se tam vyšlo hodně, tak je třeba ten háček mít otočený takhle a pak zase na druhou stranu. Jo, jakoby do pravýho úhle. Pak vlastně ty kolečka jsou na štorc. Jo, a krásně se tam toho spousta vejde, jo. Poslouží k tomu opravdu jenom kousek drátku, není třeba nic složitýho na tom vymýšlet, jo? Takže takhle, pokud toho máte málo, pokud toho máte víc, tak je třeba prostě mít jeden tak a druhý do pravýho úhle. Tak, já to tam začnu dávat do úhly, až to tam bude, tak zase ozvu. Jinak tady mám zase opět pár holoubátek, že jo? Protože to se množí a je to dobrý. Takže jdu na to tam dát. Takže mám to naskládaný v hodině. Dva ty salámky. Jo, takhle vypadají ty v těch střevech. Zavřeme udírnu. Přiložíme tam dříví. To máme tamhle. Připravený. Eliška už nasekala. A teplotu se budeme snažit držet tak, aby jsme mohli udit, když posušíme, zaudíme, to znamená nějakých, no, kolem 60, 70 max, to je až moc, no, kolem 60 do 70, mezi 60 a 70 stupni, když tam bude takhle 50, je to úplně jedno, prostě nám teď jde o to jenom, aby jsme to vyudili, aby jsme to, ten výrobek dostal barvu a ta finální úprava bude dovařováním, takže to pak uděláme až v burtaru. Jo, takže teď jde o to, aby jsme to měli pěkně zakouřený a obarvený. Tak, mám to tam něco přes hodinu. Zhruba hodinu a 10 minut. Tak se pojďme podívat. No, z toho vidět není. A jo, teď už to vyvětrává. No, pomalinku oschlý to máme. Tak to teď začneme pořádně zauzovat. Ale dýchat se nedá v tom kouři. Tak je dolů. Jo, vypadá to dobře. Je vidět krásně ta mozaika tadyhle v tom, jo, takže super, no. Ještě tak minimálně hodinu a uvidíme, jak to bude vypadat. Tak, 2,5 hodiny uzení za náma. Mrkneme na to. Jo, takže jak to krásně vypadá. Krásně do červená. No samozřejmě v té vodě to malinko vybledne. To dá rozum. Takže já to začnu vyndavat.
skládat do bedínky a potom to budeme dovařovat. Takže to vám všechno samozřejmě řeknu, vysvětlím, i když si myslím, že už spousta lidí, co na mě kouká, nebo kouká, jak já dělám nějaký výrobky, že už to všechno znáte. Tak, vidíte, všechno jsem to přines, jak to vypadá, rychle to tam naflákám. A je to tam všechno naraz. Teplota vody, jak jsem si ji před chvilinkou měřil, tak byla lehce nad 80 stupňů. Teď už to budeme pořádně hlídat. Nebudu si dávat čidlo do těch šunkáčí, protože je to tenký a tohle to už jakoby uděláme odhadem, jo? Jak dlouho to tam nechávat. Správně by to mělo samozřejmě být 70 stupňů po dobu aspoň 10 minut. Tak to je. A to určitě nebude problém odhadem udělat. No. No, takže necháme to tam, bych typoval nějakých 15-20 minut. 20 až 30 minut a budeme to mít krásně na těch 70 uvnitř po dobu 10 minut, jo? A to už opravdu chce praxi, to jako pokud ne, tak prostě stačíte teploměr a podle teploměru to poznáte. Tak. Samozřejmě v udivně jsem ještě nechal ty holubata, nechal jsem tam ty salámy, ty tam budou samozřejmě díl. Tak. Běhlo půl hodinky. Dívejte se, jak jsem říkal předtím, že to malinko v té vodě vybledne. Prostě je to šunkáč. Tak, já to začnu vyndavat a budu to hned okamžitě rychle schazovat. Takže takhle, do studené vody, nechám tam tu vodu i téct, aby to... Tak, ale budu potřebovat asi obě dvě ruce, nejenom jednu. Takže takhle. Tak spíš bych řekl, že asi bude zbytečný, abyste koukali na to, jak to tady všechno vyndávám. No, abych se přiznal, byl to trošku boj to odsaď vyndat. Takže teď už jenom chladíme. Necháváme pomalinku přitýkat vodu. No, stačí jenom malinko, nebudeme plejtvat, je, že to voda ze studny, ale nevadí, každá kapka je dobrá. No, jen to krásně přetejká, to znamená, že furt prostě se to ochlazuje, jo, aby nám to výrobek se nestvrk. Takže, salám máme v udírně s houbatama. To tam ještě nechám. Samozřejmě budu dovařovat o malinko díl. To už si myslím, že je zbytečný, aby jsme tady nějakým způsobem popisovali, vysvětlovali. Tam je furt to platí u všech výrobků stejně. 70 stupňů nebo 75, to už je jedno. Po dobu aspoň 10 minut, aby to tam prostě bylo. Tak, máme tady den D. To se týká ochutnávky. Šišky salámu už jsou pryč, to si odnesli kluci moji. Takže teď máme na ochutnávku tady jeden připravený jenom ten šunkáč v tom vepřovém střívku. Já už jsem tady ještě takhle uříz. Takže Eliško, schutí do toho. To je dobrý. No, my víme, že to je dobrý, jasná zpráva. Bavadu, vlastně, že jo. Její masíčko krásně libovoučký, co? Šťavnatý, super. Jo? Tak, bezva. Tak jo, takže to jenom na ukázku, že prostě i doma se nechá udělat dobrý, kvalitní šunkový salám. Že zrovna, tak se to může dělat do vepřovýho střívka, že to nemusí být jenom v salámovém obalu. Prostě taková domácí záležitost. Takže já vám přeju, ať se vám dílo podaří.
Samozřejmě budu rád, když mi pak napíšete, jak vám chutnal šunkáč. Je to podle starého receptu. Jo, jak jsem už zmiňoval, ovaříno, zauzíno. Jo. Jako my jsme to samozřejmě zaudili, dovařili. Pokud byste chtěli, není problém ještě na chviličku po dovaření ten salám stečit zpátky do udírny a ještě ho tam okouřit, není problém. Jo? Takže se mějte a já se těším do vašeho videa.